Já hrozím. Čeho? Tak já nevím, Umí! Vole. No s tím to půjde na plat, jo? Proto já jsem měl 400 km, Snímači, jdu na plat, zítra. Tak jo. Je tady to dobrý? To nás tam pustí. Ale zapomněl si zdát kvádro. Dobrý, co? Ne, toto když Mirce ukáže, vole, tak... To je humus. Ty vole si dal práci, on si vzal plašku. Napumpuj ho. To ještě není ono, to je jenom teď A i ten medailek jsou tam. teď to přijde, hele, teď to přijde. Hlavně. Teď to přijde. Tak to je. To je hrozné, vole. To je kurva za vystoupení teď. Skrz toto jsme jeli, vole, 400 km a nevíš, takový humus. No, radši. Tebe je modrý jako Egas. Karavana je běžila. Ale přišekají, ale karavana běžila. Ale Ježku, tak nejsi sám. A ten všechno! A kde máš pytlíka? Ukáže jí pytlíka! Já bys nechtěl vidět mýho pytlíka, ty vole. Nám ukázal až moc nám ukázal. To je úplně to nejhorší. Že když souložíme vždycky zasínám. Jsem rád, že už tam zítra nemusím. Já už se bojím, že souložila. Vrchol včerejšího večera jsme viděli. To mi je jaký malý, ty vole. Včerejšího. Že jo? Hrajeme v jednu zápas. Že mi to je jaký malý. Prsa, jaký malý. Je to malý přes lopatky, vole. Ale to je dobrý, jako, že jo? Ale nevím, jestli je to pojaté jaký karneval. Nevím, jestli se tomu smál.